Ministr spravedlnosti podal kárnou žalobu na soudkyni Helenu Královou. Navíc požaduje její odvolání. Helena Králová soudila mimo jiných kauzu údajného zneužití vojenského zpravodajství Janou Nečasovou. A nadřízený soud ji tvrdě kritizoval za to, že brala v potaz pouze argumenty obhajoby. Proč ale ministr Pelikán reaguje až teď před volbami, když výtky na soudkyni přišly bezmála před rokem? Na to se ptal Patrik Kajzer. ČSSD se chtěla vyrovnat s rodinou zesnulého právníka Zdeňka Altnera. Dědicům prý strana nabídla 180 milionů korun. Mimo soudně se ale nevyrovnali. Čtyřletá dívenka se vážně zranila při jízdě na nafukovací skluzavce v pražských Bohnicích. Podle matky dítěte pochybili provozovatelé. Případ vyšetřuje policie. Zcela neslýchaná zpráva přišla z gastronomických kruhů. O své michelinské hvězdy chce přijít jeden z nejznámějších francouzských šéfkuchařů, tamní celebrita Sébastien Bra. Jeho restaurace má v současnosti neuvěřitelné 3 michelinské hvězdy. Ocenění poprvé získala v roce 1999 a nikdy o něj nepřišla. Bra požádal, aby mu byly hvězdy odejmuty, protože už nechce žít pod obrovským tlakem. V historii je to poprvé, kdy o toto restaurace zažádala.